Máme tady power-upy. Další power-upy. OK, všechno nám jede. Musíme rychle lidi, za třeba 6 minut nám to končí, já jsem třeba reálně teďka vstal. A za 5 minut nám to končí, já jsem fakt teďka třeba před 10 minutama vstal a říkal jsem si furt, mám to udělat, nemám to udělat, mám to udělat, nemám to udělat. Ptal jsem se vás na komunitě, jestli to koupit nebo ne a furt jsem nevěděl, ale někteří se tam měli fakt super názory, tady některý dám a přesně se s nimi ztotožňuju. Říkal jsem si, že do toho nechci utrácet peníze vždycky jen tak, ale říkal jsem si zase na druhou stranu, že přece je to jenom 100 level a hlavně to baví vás, baví to i mě a za tu podporu, kterou mi dáváte, tak prostě ty videa něco vydělávají, takže si myslím, že takovouhle částku prostě do toho videa dát můžem a společně to koupit. Takže půjdeme nakonec koupit tady toto, co je v tom shopu a já fakt musím rychle, protože za 4 minuty to končí ta special offerka, kterou chci kupovat. Čau lidi, ještě krátká vsuvka, já teďka momentálně dostřihávám toto video a chtěl jsem vám oznámit, že zítra vypukne velká věc, na které jsme dělali fakt dlouho. Sledujte ten Instagram, fakt sledujte ten Instagram zítra, potom co vyjde tady to video dneska, tak zítra na Instastories to uvidíte jako první a vypukne to tam. Takže Instagram a užijte si video. A dejte ten odběr, strašně moc se vás dívá bez odběru. Díky moc, klikejte na odběr a sledujte Insta zítra. Bude to velký. A já musím napřed teda koupit ten stopek a potom special offer, ale ten Cyber Week deal nechci, protože to je prostě 2100 dalších coinů, které tady jsou jako 3x value, já budu kupovat 4x value a hlavně když se podíváte, tak já mám strašně moc boxů. Víte, kolik v těch boxech je zlata jako coinů? Úplně strašně moc. A my to budeme brzy otvírat prostě a už to sbírám strašně dlouho. Takže podle mě úplně zbytečný prostě dávat 130 korun do zlatých, někteří se to tam i psali. Takže když koupím tu vlevo, tak budeme mít 350 gemů, třeba na něco do budoucna. Hlavně na ty 2 megaboxy teďka za 89, co jsou ve slevě. A já jsem úplně rozespalej. Já jsem tak prostě ležel v té posteli a přemýšlel jsem, jestli to udělat. A četl jsem si ty vaše komentáře, který jako ten status na tu komunitu jsem dal včera někdy k večeru. A já jsem úplně rozbitej ještě a říkal jsem si, ne, já to budu asi chtít natočit, jestli jako řeknete hodně, že jo. Tyhle, 3 minuty, jdeme to koupit. 3 minuty, všechno je připraveno k nákupu. Teda proběhlo to úspěšně, takže OK, 350 gemů tady máme. Máme tady 2100 coinů a já to takhle vždycky musím udělat, protože já natáčím na šířku, že jo, a vždycky, když chci něco koupit na iPhoneu, tak to chce moje Face ID a prostě heslo a tak a musím to prostě otočit a ten obraz se ukončí, jelikož se to dá na výšku. Nevím, jestli to někdo děláte nějak jinak, když tak mi řekněte, jestli s tím máte někdo lepší zkušenost, já vždycky musím to nahrávat i za to prostě znovu. Lidi, minuta 19, jdeme teda kliknout na ty 2 megaboxy a mě napadl strašný úlev, mě napadla úplná blbost, já jsem prostě chtěl, aby ty 2 megaboxy byly něčím výjimečný, když už si to kupujeme za ten 100 level pak už máme a prostě mě napadlo to, že teď když na to kliknu a koupil jsem to. Já nevím, jestli mi ještě jednou všechno běží, jo, mělo by to všechno být ready. Já jsem fakt vyplej, já jsem šel spát pozdě, protože jsem ještě stříhal. A dal jsem si budík, protože jsem to chtěl stihnout přečíst a rozhodnout se. Otevřem to poslepu. Otevřeme to společně poslepu, já vám taky tady dám asi prostě nějaký bok hry jenom a budeme vnímat ty zvuky toho openingu, já se na ten obraz nebudu dívat a podíváme se na to vždycky až na konci, jak se nám tam ukáže, co jsme otevřeli, jo? OK? Strašná blbost, ale podle mě to může být sranda. Aspoň tyhle 2 megaboxy uděláme něčím výjimečný, OK? Já si teďka teda otáčím telefon tady takhle, abych na něj neviděl. A já to mám vlastně tady na obrazovce, tak já to musím otočit. A budeme spolu přemýšlet, co tam je, OK? Tak jo, tak jdeme na to. Tak 3, 2, 1, musím dát takhle, abych neviděl tu obrazovku tam. 3, 2, 1, teď. OK, tak tam jsou coiny, že jo? To asi všichni můžeme říct, že tam jsou coiny. Teďka jsme tam na někoho dostali paury.
Na někoho dalšího jsme dostali paury. Na někoho dalšího jsme dostali paury, předpokládám. Další paury. Další paury. A teďka jsme tam dostali nějaký bonus. A ten zvuk mi přijde jako tikety. A gemy ještě, OK, OK. Poznal jsem ty tikety. Jo, jo, jsou tam. Hustě, tyjo, 59 na Spike a 31 na Mortise, což jsou vlastně jako vzácnější postavy. Ale super, a 248 coinů, to je taky hodně, to je taky hodně. Poznali jste to taky všechno, nebo třeba poznali jste jako ty tikety? to je mazec, prostě, to takhle zkoušet podle zvuku, já jsem poznal zvuk tiketu z boxu, to je hustý. Tak ještě tady máme druhý megabox, lidi. Ještě tady máme druhý megabox. OK, jdeme na to. Tak, coiny jsou tam. Powery, ale na někoho jsme jako dokončili jako možnost power upu, že tam bude na novej, jako novej level na vylepšení. Powery na někoho. Další powery na někoho. Další powery na někoho. Další powery. Gemy? Asi? Ne, tak toto byly gemy. Toto byly gemy, OK. A to je všechno. To byly tikety tamto? To mě vůbec nedošlo, lidi, předtím jsem mi poznal a ty se mi nepoznal. Tak to nechápu. A tady je zase Mortis. A na koho jsme dokončili ten power? To není možný. Co to bylo? Jako Poko? Že by byl další level po... Hej, tady je další Cyber Week deal. Co to je jako Cyber Week deal? Co to je jako Cyber? Cyberpunk? Nebo ta kára od Tesly, od Elon Muska se snad jmenuje, myslím, Cyber něco? Nebo mi hrabe teďka? Proč se to jmenuje Cyber? Co to jako znamená Cyber? Co je prostě Cyber Week? Řekne mi to někdo? Já dám do Google. Cyber Week. Cyber Monday deals. Jo, to je jakoby, že jsou nějaký lepší ceny, něco jako je Black Friday, tak existuje nějaký Cyber Monday. No a teďka nebudu hledat, jestli to někdo víte a znáte, co to je, tak mi to prosím vás řekněte, budu jenom rád. Vezmeme tady teda token doublery. A podíváme se teda napřed ještě na, to je 5x value, proč mi to dělají, toto je ještě výhodnější, než to, co jsme dělali doteďka. Oh, bože, to tam nemůžem nechat. Lidi, počkejte, já se jdu podívat na toho brawlera, kterýho jsme do... Je to Poko, nebo? Jo, Poko, ty krásno, my můžeme dát Poka na 9. Lololololololol. Mám ho dát na 9? Asi jo, ne, tak není na co čekat, když už ho máme na 8. Jo, to jsem ho teda vylepšil teďka. To jsem úplně nechtěl. Teda vylepšil, si ho zvolil, ne vylepšil, hej lidi, já jsem fakt ospalej, já jsem spal do teďka. Já, takhle jsem nikdy nenatáčel, doufám, že vám to nevadí, že jsem to takhle zapl, aby jsme to stihli. Pokud se vám to video líbí, tak tam určitě pleskněte like, budu moc rád. A my asi teda jdeme vylepšit Poka, protože jsme dostali jako hodně coinů teďka, takže Poka máme na 9 a může na něj padat Star Power. Jeden Star Power je, že dává 800 healy svým klasickým útokem, a nebo že dává damage tím svojím ultimátním atakem, ale co mi tady píše, jenom 800 damage do enemy, což je zvláštní, že to není tolik, kolik healuje. No, to by vlastně byla zabíjárna, on healuje za strašně moc, to je pravda, tak sorry, to byla blbost. OK, tak, no a tady odklikneme nějaký eventy, no jasně, a jdeme si dát ještě otvírání poslepu. Je to strašně baví, to bylo vtipný prostě. Jdeme na to.
Jdeme na to prostě, koupíme to to. Když to tady tak skočilo, když nám to řeklo, hej, kámo, tady, ať máš ještě na video prostě, ať máš ještě na video za 79 korun další 2 megaboxy na otvírání poslepu, tak my tě tady dáme, oni určitě slyšeli, že otvíráme boxy poslepu. Tak to jdeme ještě udělat, lidi. Tak to, OK, tak to jdeme ještě udělat. Já zas musím to koupit, takže se mi ukončí nahrávání na chvilku. Hej, té hře? Normálně hrabe. Já to tady kupuju a dívejte, co mi tam naskočilo. Jo? Je tam Leon. Je tam novej skin na Leona. Ale... Ne, tohle dělat nebudem teďka. 80 gemů jen tak na novej skin Leona dávat nebudem, protože já... Já už mám dva skiny. Vy, co mě sledujete, tak víte, že mám dva skiny na Leona a to stačí. Tak lidi, vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, OK. Máme tady 30 gemů. Máme tady coiny, které tam jsou, dalších 500 coinů. A... Jdeme teda otevřít další dva megaboxy poslepu. Jdeme otevřít poslepu, to zase bude sranda, hele. Jdeme na to, já tady zase pootočím trošku tu obrazovku, ať na ní nevidím, telefon dám dolů a jdeme otvírat, OK? Teďka teda napřed skočí megabox a jdeme otevírat. 3, 2, 1, teď. Coiny. Máme tady power-upy. Další power-upy. To jsou 3. Další power-upy, to jsou 4. Pátý power-upy. Teda jako... Doufám, že si rozumíme, jo? Prostě jsou to... no prostě power-upy, ne? Powerpointy, myslím. A... Lidi, tam je nějaký star power! To si nějak sron, já se teď nemůžu podívat, já se nepodívám. To si děláš srandu, tam je nějaký star power, OK, klikáme dál. Ještě tikety. A ještě gemy. OK, jdeme se podívat, jo, 3, 2, 1. Jo, star power na Colta. Yes, vy co jste se minule dívali na minulý video, kde jsme dali 100 level právě díky kterému jsme tady otvírali dneska ten pack, tak jsem vylepšil Colta na 9 a teď mám star power další, který ho můžu používat na powerplay. Yes. A dokonce tady máme 30 na Spikea. Paráda, hustý. Teď se ani nemůžu podívat, co to je za ten. Oh, ježišmarja, jsem to odklikl nějak takhle rychle. Co to je za star power, já teďka totiž nevím, který z těch dvou toho kola to je, asi ten speed to nebude, on, toto je myslím na větší damage bullet, nebo na větší dálku, podíváme se potom. Nicméně máme tady další megabox, ten druhej, co je ještě v tom balíčku, jdeme ho taky otevřít poslepu. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, oh, moment. Budu muset zapnout kameru, protože už se nám ukončuje nahrávání. OK, jsem zpátky, jsem ready, nekoukám se, jdeme na to. Coiny, to už poznáme asi všichni. Power-upy, to už taky poznáme všichni. Další power-upy. Třetí power-upy. Čtvrtý power-upy. Pátý power-upy. A teďka... A, už jsou tam tikety. Ty krásu, tak tohle musí být token doublery, ne? A tady je tam všechno. Yes, odhadl jsem token doublery správně. A co je fajn, tak je tam na Sandy, na legendárku a zase na Mortise. Ten Mortis se nám nějak snaží vnutit. Já ho teda popravdě moc nemám rád, ale vím, že hodně z vás ho má rádo, že ho hrajete, že vás baví. Ale mě asi nebaví, protože ho neumím asi pořádně dobře ještě zahrát. Ale na druhou stranu, mě... štve, protože mě často zabíjí a často proti mě vyhrává třeba v Brawl Ballech a tak. A 84 na tyka tam bylo hustý. Hej, ta hra si normálně se mnou hraje. Jo, ta hra si se mnou hraje. Ne, že bych já hrál hru a hrál si s ní. Ta hra si se mnou hraje prostě. Special offer 1400 token doublerů za 39 gemů místo 70. Já jsem tady nakoupil gemy
nakoupil jsem tady ty packy, pak ty boxy a ta hra normálně ví, že kupuju, že jedu dál a kupuju tady nechci to už kupovat, special offer token doublery. Prostě token doublery 1400 dvakrát. Mně to nepřijde zas takovej úplně jako ultimátní nějaký skok dolů, takže tohle dělat nebudem, ale přesně jak to je lidi. Pokud něco dáváte do hry, tak dávejte to s rozvahou, jestli prostě třeba potřebujete na svačinu ve škole nebo na kafe v práci, tak prostě je zbytečný do toho tu stovku třeba dát. Prostě radši to utratit za věci, které potřebujeme a do té hry dávat jenom s rozvahou, neposílat tam velký peníze, já tam taky se snažím neposílat jenom velký peníze, pokud to není nějak v rámci spolupráce nebo to není něco velkýho, že vím, že vás to bude bavit, že se to třeba z toho videa vrátí a tak. A toto jsem prostě udělal z toho důvodu, že jste psali fakt jako smysluplný komentáře a nemyslím jako jen ty, jo, kup to, ale jako rozepsali jste se někteří a prostě jde vidět, že i vy nad tím přemýšlíte, což jsem rád a myslím, že jsme se dneska zabavili, jak vy, tak i já, a bylo to sranda otvírat boxy poslepu. Bylo to super. Pokud se vám to líbilo, tak tam určitě dejte like, lidi. Dejte tam like, budu moc rád. Jestli se vám takhle líbilo, jestli třeba chcete někdy otevírat boxy poslepu zase, tak to by mohla být sranda. A uvidíme se někdy příště, asi, protože toto video už je fakt dlouhý. Pokud se vám video líbilo, tak jak jsem říkal, lupněte tam ten like. Pro další videa si zaklikněte odběr a zaklikněte si i zvoneček. Čekujte Instagram, určitě tam teďka v průběhu musí být nějaká soutěž, protože já mám na prosinec připravených několik soutěží, takže určitě se běžte mrknout, jestli tam něco je nebo není. A děkuju, že jste se na dnešní video dívali, byla to sranda, mega mě to bavilo. Mythic Brawlera za 350 určitě už kupovat nebudeme, ani nebudeme kupovat token doublery, protože je někdy potřeba stopnout a neutrácet do toho tolik a prostě si říct, hele, stačilo, jo? Asi takhle by to bylo. Takže tak, to by teda pro dnešní video bylo všechno. A já jsem se zapomněl podívat na Kolta, takže kdo tady vydržel? Lidi, kdo jste tady vydrželi až do konce videa, kdo koukáte do konce videa vždycky, tak jste nejvíc super. Děkuju vám moc, že prostě se třeba nedíváte na video pár sekund a nevypnete ho. Kdo se díváte takhle na celý video, tak tam napište třeba váš koment, ale za ten váš koment dopište Colt je frajeris třeba jako heslo, že jste to dokoukali až sem a já budu vědět, že jste až tady a my si jenom řekneme, že Colt's attack range and bullet speed are increased by 11%. Aha, takže můj attack a bullety, jakože ty náboje jsou o 11% rychlejší v tom, jak letí. Což je zajímavý, jestli náhodou se mi bude i o 11% rychleji nabíjet ta střela. To by mě zajímalo, to tady není napsaný, jestli to někdo víte, tak mi to řekněte. Pro dnešek teda už všechno, uvidíme se příště, mějte se hezky a čau čau. Yeah.